Zastupitelstvo města schválilo dotaci přes 7 milionů korun pro oblast školství v Mladé Boleslavi. Právě školství bylo v loňském roce definováno jako největší priorita. My každoročně investujeme do školských budov desítky milionů korun na různá zateplení, výměnu oken, přístavby, nástavby jednotlivých učeben, ale přemýšleli jsme, že pokud tady v Mladé Boleslavi chceme opravdu nejlepší školství v republice, tak je potřeba myslet i na samotné učitele a na ty měkké projekty. Takže v rozpočtu byla přesně částka 7,3 milionu korun, kterou my v podstatě průběžně v tomto roce čerpáme, a teď na zastupitelstvu byla odsouhlasena částka 4,5 milionu korun, která poputuje na hodně věcí. To, co stojí určitě za zmínku, tak jsou školní asistenti. My vlastně budeme platit plat celého jednoho nového člověka, který se ve školství objeví. Na každé škole to bude jeden nebo dva lidi. Záleží na výběru ředitele, jestli to je na půl úvazku nebo na celý úvazek. A tento školní asistent by měl v podstatě suplovat tu práci pedagogů o přestávkách nebo při doprovázení na obědy dětí a tak dále, tak aby si právě pedagogové mohli o těch přestávkách buď to odpočinout, anebo měli čas se připravit na další hodinu. Ředitelé škol si službu velmi pochvalují. Za zmínku stojí i podpora angličtiny. My bychom rádi, aby jak už učitelé na našich základních školách, tak samotné děti, až budou vycházet základní školu, tak angličtinu brali v podstatě tak jako češtinu. A naplánovali jsme si, že budeme vzdělávat, respektive pošleme do škol peníze na vzdělávání kantorů, tak aby se učitelé vzdělávali anglicky. Přihlásilo se nám teď v září 152 učitelů z našich škol, což je velké číslo, kteří se budou učit právě anglicky po vyučování. A zároveň budeme podporovat metodu CLIL, která spočívá v tom, že se vlastně vyučují ty běžné předměty, jako je zeměpis, dějepis, přírodověda v angličtině. A to ta podpora vlastně spočívá v tom, že angličtinář v té dané škole bude pomáhat tomu druhému učiteli, který vlastně učí v češtině tyhle ty ostatní předměty, tak aby je mohl vlastně vykládat v angličtině. Od září do prosince takhle v našich školách proběhne 650 hodin výuky v angličtině těch různých předmětů, které jsem tady jmenoval, což je také poměrně vysoké číslo. A do této metody CLIL se nám přihlásilo 113 vyučujících. Takže je vidět, že úroveň angličtiny u učitelů je na docela dobré úrovni. Budeme to chtít určitě dál podporovat a budeme chtít, aby ten počet hodin neustále rostl. Město chce nadále snižovat počet dětí ve třídách v mateřinkách. I to si vyžádá nemalé finance.